Současná právní úprava umožňuje pražskému zastupiteli, který byl zvolen do poslanecké sněmovny, aby vykonával obě funkce souběžně. Nás zajímalo, co si o tom myslí někteří pražští zastupitelé, kteří jsou zároveň i poslanci. Za ty 4 měsíce jsem pochopil tady, že Praha mezi ostatními nepražskými poslanci není moc oblíbená. To znamená, ať už se tady bavíme o problematice třeba taxi nebo metro, rozšíření metra, obchvat a podobně, tak někdy je to takový sarkazmus a někdy je to vnímáno vážně, typu to je váš pražský problém. Pro mě je to velká výhoda. Je mnoho problémů, které touto cestou je možné řešit. A také je vlastně strašnou výhodou moci potkávat ministry vlastně v řádu hodin. V posuzování souběhu poslaneckého a zastupitelského mandátu hraje svoji roli i takzvaný institut uvolněného anebo neuvolněného člena zastupitelstva. Tedy jinými slovy, zda za výkon funkce v zastupitelstvu dotyčný pobírá mzdu anebo ne. V momentě, kdy jde o kumulaci funkcí, kdy ten člověk je v uvolněné pozici vlastně jak poslance, tak v tom komunálu a tam už si myslím, že kromě té výhody toho přenosu informací je tam ta nevýhoda podle mě a to je ten časový nesoulad. Ta Praha je vlastně samostatný celek, svým způsobem se chová jako samostatný stát ve svém rozhodování a proto to propojení s tím vlastním státem je velmi zásadní, abychom měli možnost to, co Praha potřebuje a to není tedy potřeba Prahy, to je potřeba celostátně, abychom to mohli v nějaké podobě v parlamentu hájit. Podle oslovených pražských zastupitelů, kteří jsou zároveň i poslanci parlamentu, benefity takového funkčního souběhu stále převažují, a to především z důvodu posílení pozice pro prosazování zájmu hlavního města Prahy. Milan Řepka, Televize Praha.